Zdar lidi, zdraví vás Redl.cz a vítejte u mýho prvního tutoriálu. Tento tutoriál je jakoby o tom, když máte nějaký video sakra, počkejte, dobrý. Když máte nějaký video, už se vám nelíbí a to vaše video chcete smazat. Je tady ten tutoriál, ale ví všichni, ale koukal jsem, že někdo si s tím neví rady, říkal v jednom videu někdo, nevím teď, jak se jmenoval, to nevadí, dáte si prostě internet, dáte si YouTube, dáte si tady tu ikonku, nebo ten svůj profil, dáte si správce videí, a tady máme ty svoje videa, jo. Takže třeba dáte title, tady máte pak upravit, dáte tady toto, tady máte takhle informace o nastavení, vylepšení, zvuk, poznámky, titulky a skryté titulky, stanout ve formátu propagovat a pak tady máte smazat. Kdybyste dali smazat, tak tady to máte, ano, smazat, to se vám jakoby smaže. A pak dáte zrušit, tak to jakoby, že už se vám nesmaže. A nebo to můžete udělat takhle, napíšete tam něco, já nevím co třeba, tam napíšu svůj profil. Můžete to udělat i takhle, třeba, že tady nějaký, proč to tady mám, když už jsem to před chvilkou smazal? Jedno. Tak tady prostě dáte něco, třeba toto, to je jedno co, úplně jedno. Stopne, počkej, já to stopnu. Tady to můžete udělat i přes tohle, je to jako dobrý. A ten správce videí a zase vám se tady ukáže tohle. No tohle to ne. Tohleto. Jo a tady to by byl konec tutoriálu. I když to nebyl moc tutoriál, když to skoro všichni ví. Ale jenom pro ty, co to neví. Tak já se s vámi loučím tohoto tutoriálu a